Krásně prosuněné počasí odpoledne 8. června přálo oslavám 20. výročí základní školy Františka Formana v Ostravě Dubině. To jsme si nemohli nechat ujít. Škola je sice stále krásná, ale za těch 20 let ten, kdo ji zažil tehdy, tak dnes může vidět ten úžasný pokrok, co jsme udělali. Proto jsme tady pozvali děti, rodiče, bývalé zaměstnance, všechny přátele školy, aby se přišli podívat, co jsme tady za těch 20 let dokázali. A oslavy byly skutečně bujaré. Děti se na školní zahradě užívaly zábavy díky nepřebernému množství atrakcí, nechyběly ani soutěže a tolik oblíbené malování na obličej. Stejně jako před 20 lety se sadil strom, bohatý doprovodný program se odehrával také uvnitř školy. Je otevřená celá škola, aby si každý mohl prošmejdit do toho posledního koutu, aby se mohl podívat tam, kam se běžně nedostane. A co je úplně taková největší zajímavost, že dnes se učí máma, táta. Ne, že se jdou podívat, jak se učí jejich děti, to je běžné. Ale dneska si jdou sednout do lavic, vypnou mobily, vezmou si pomůcky a budou se učit zeměpis, chemii, prvouku, hudebku. Prostě vyzkouší si, jak se učí dneska jejich děti a že je to úplně o něčem jiném, než pro ně před 10-20 lety. Během slavnostního odpoledne mohli návštěvníci zhlédnout také výtvarné práce žáků, které začaly tady u Anděla a pokračují dále. Máme úžasnou výtvarnici a skvělé děti. Mnoho prací jsme se snažili dostat ven a udělat opravdu krásnou vernisáž. Moc se mi to líbí a líbí se mi moc, jak je to tady vlastně zorganizované a všechny ty atrakce, co tu jsou. Je tady hodně těch věcí, různých aktivit, zábavy. Je toho tady spousta a pro děti to je super.